Dneska jsme opět navštívili dámský klub a já mám u mikrofonu paní Marksovou, aby nám řekla, co je vlastně předmětem dnešní schůzky. Dnešní večer máme takový sladký večer. Vyrábíme pralinky a marcipán pod vedením paní Zuzky Halamové. Dneska máme na programu dámského klubu tvoření pralinek a tvoření z marcipánu a z marcipánové hmoty. Používáme tam materiály čokoládu a marcipán jako wiltonský fondant, pravý marcipán, K2 nebo různý Smartflex, dovozový materiály z Německa a z Maďarska. Dámy si dnes vyzkouší, jakou formou se pralinky vyrábějí, hlavně techniku a dál, jak se zachází se silikonovými formama. Další večer 16. listopadu budeme vyrábět vánoční ozdobu z perliček, budeme navlíkat hvězdičky a 7. prosince budeme zdobit perníčky, to je akce pro maminky s dětmi. Večery dámského klubu se konají vždy v pátek od 17 hodin v centru volnočasových aktivit v Turpišově ulici a samozřejmě se můžou zúčastnit i nečlenky. Do budoucna, tedy v roce 2013, máme naplánovaný večer s kosmetičkou. Rádi bychom mezi sebou přivítali i kartářku. Budeme háčkovat a plést bačkůrky pro miminka, které se pak využijí při vítání občanků. Opět to budou večery šikovné ruce, chtěli bychom taky nějaký výlet udělat a v dubnu, vlastně na Velikonoce, to už vlastně bude březnu, budeme dělat vazbu suchých květin.